tak. Pořádně zviď. A je to, tam je doprava, tam. A mě pozor, kde bylo auto, musíme uhnout, jo? To je, jak se učí řídit jako ty. Půjdem dolů, že? Můžem, ale pomalinko, je tam díra. Když se neulomíme. Dobrý to je? Vidíš jen dobře? Jo. Teda to by to jde, teda to koukám. Jde, můžu zrychlit trošku? Uh-huh. Pozor, díra. Tak. Když se vyhybám. Počkej, teď je tady do strany, tam jde auto, ať nenabouráme, do strany. Tak. Taky se učil, hej, ten kluk řídit. Uh-huh. No. Já se taky učím řídit. No, ale řídíš teda dobře, jsem vůbec nečekal, popravdě. Jsem dělal jednou jsem tíš tady do toho, jinak ani jednou, jak když plesám. To koukám teda. Pozor, díra. Já tady zavřu okno. Poprchává mi zima. Tak do strany zatoč. Tak. Tak, pozor, stromy, pozor. Pozor. Jáš, pozor, jde na bouráž, hele, jde na bouráž. No, ty.